Když dojde na lámání chleba, na světě jsou dva druhy lidí. Jsou to ti, co mluví, a ti, co činí. Většina lidí jenom mluví. Mají jenom řeči. Takže nakonec jsou to lidé činů, kteří mění tento svět. A když tak učiní, změní také nás. A proto na ně nikdy nezapomeneme. Takže který z nich jste? Jenom o tom mluvíte, nebo se dokážete postavit a něco s tím udělat? Protože věřte mi, ten zbytek jsou jenom keci o hovně.